Tak jo, tak vítám vás na třetí lekci z Rustu. Ještě tady máme nějaké nové příchozí, koukám. Ahoj. Tak, abych to trošku zrekapituloval z minula, tak minule jsme si ukázali koncept ownership, kdy jsme si vlastně ukazovali, že typy v Rustu, nebo hodnoty v Rustu, pokud je jako nějakým způsobem použijete, třeba jako předáte do funkce, tak dojde k takzvanému move, to znamená, vzdáte se jejich vlastnictví a už k ním jako nebudete mít přístup. Což jsme si ukázali, že mělo výhodu třeba v tom, že když jsme chtěli zavřít nějaký soubor, tak vlastně už jenom tím, že jsme ho předali do nějaké funkce, která je zavírá, tak se nám nemohlo omylem stát, že bychom ten soubor zavřeli víckrát. A zároveň je v celku jako jasně definované, kdo je vlastně vlastníkem nějaké hodnoty nebo nějaké paměti. Vlastník je prostě jeden. V momentě, kdy vlastník vznikne, tak ta daná věc se alokuje. V momentě, kdy vlastník zanikne, tak ta daná věc se dealokuje. Takže to byl ownership. Pak jsme si taky ukázali nějaké jako základní struktury. Jednak takzvané ty produktové typy, to znamená struktury, které mají klasicky nějaké atributy. A ukazovali jsme si taky ty součtové typy, to znamená enumerace, kde jsme si říkali, že pomocí toho můžeme pěkně jako vymodelovat jenom ty případy v našich programech, které dávají smysl a vlastně vůbec neumožnit to, že by nějaká věc, která jako smysl nedává, takže vlastně by neměla ani jít reprezentovat. Ještě jeden kolega, prosím. Tak, ukazovali jsme si taky nějaké základy viditelnosti, že mám nějaký modul, v tom si můžu nějak ovlivňovat viditelnost třeba těch struktur, ve struktuře viditelnost atributů a tak dále. Má někdo nějaké dotazy k tomu, co jsme dělali minule? Dobrá. Na začátek takové jenom jakoby na zamýšlení, jenom abychom se podívali, že v Rustu opravdu se všechno tak jako řeší, všechno je v podstatě nějaká jako hodnota a jenom taková prostě trošku jako náhodná věc pro porovnání s tečkem. Dejme tomu, že mám nějakou funkci, která bere jako parametr pole 5 čísel. Jo, takže tady mám funkci takeItems, bere nějaký parametr a, typ je pole 5 čísel, je to mute, abych tady do toho mohl zapisovat. A v té funkci tady řeknu, že na prvním prvku se zapíše 5. Jo, a pak tady v mainu, to si smažu, to je jedno, si vytvořím nějaké pole teda 5 čísel, takže 1, 2, 3, 4, 5, zavolám tu funkci, předám do tohoto pole a pak vypíšu tu první hodnotu. Tak kdybych tohleto dělal jako v Cčku, tak co byste jako čekali, že se vypíše? 5, 2, 3, 4, 5. Takže v Cčku bych čekal, že na začátku, že se mi to možná upraví, protože v Cčku se ty pole chovají tak jakoby spíš než hodnotové typy se chovají jako ty referenční typy, jo? Protože kdybych poslal pole do funkce, tak se mi vlastně jako přetypuje na pointer na první prvek a já pracuji jenom s tím pointerem. Jo, tak jenom aby vás třeba tohle nekoplo, tak v Rustu jsou pole prostě hodnoty. Jo, takže když já vezmu to pole a předám jej do té funkce, tak dojde buď k move, a nebo, pokud je ten typ copy, tak jsme si říkali, že dojde ke kopii. Ale v obou případech určitě se nestane to, že by se mi teď jako tady upravilo to A0. Jo, takže když to teď spustím, tak se mi vypíše pořád jednička. Jo, ta pětka prostě se tady došlo ke kopii, jo, upravilo se mi tady pole v té funkci, pak pole zmizelo, ale tohleto pole je pořád stejné. No, to znamená, že se skutečně jako vytvoří kopie toho pole. Ano. Pole je prostě 5 čísel. A mám to teda možnost předat referenci? Ano, ano, to o tom bude většina dnešní lekce. No. Jo, ale teď jenom tady jsem chtěl ukázat s tím hodnotám. Vzhledem k tomu, že jsem tady, jo, mimochodem, tohleto pole není označené jako mute, takže vlastně jako ho ani nemůžu, jako nemohl jsem ho změnit, protože to by mi jako ten překladač nedovolil, když to není označené jako mute. Jo. Já jsem tady poslal to pole do funkce, a pak jsem tady přistoupil k jemu prvnímu prvku. Znamená to, že tento datový typ, pole 5 čísel, je copy, má vlastnost copy, anebo nemá vlastnost copy. Podle toho, co jsme si ukazovali minule. Musí, že? Protože kdyby nebyl copy, tak já tady v tom, když jsem ho poslal do funkce, tak už bych na něho nesměl šát.
Ale tady já klidně můžu tu funkci zavolat víckrát a můžu si tam předat, můžu pak dál pracovat s tím polem. Proč je to pole copy? Protože je v něm typ U32, který je copy. No a když mám pole prvku, které jsou copy, tak i to samotné pole bude copy. Jo, takže ten RAST jakoby derivuje tady ty vlastnosti pro typy, nejenom pro ty atomické typy, jako struktury, integery, booly a tak dále, ale i když mám jakoby nějaké kombinace, takže když mám pole copy typu, tak to pole bude copy. Když mám entici copy typu, tak ta entice bude copy. Když mám, tak u těch struktur, kdybych jsme si minulou ukazovali, že to musím nějak jakoby říct, že to má být copy, ale dovolí mi to jenom v momentě, kdy opravdu všechny atributy budou copy. Tak a teď přišel zbytek kavalerie. Jo, takže jenom taková jako pro srovnání třeba s tím C-čkem, prostě i třeba jako pole jsou tady prostě vnímány jako normální hodnoty. Tak, a ještě než se dostaneme k tomu borrowingu, což dneska bude v podstatě takové jako hlavní téma, tak bych vám dal na začátek na zamýšlení takovou úlohu, nebo ještě trošku rozšíření toho, jak jsme pracovali s tím open filem. Jo, tak já si to tady dám do nového souboru. A abych to připomněl, tak minule jsme si tady ukazovali nějakou strukturu OpenFile, která měla nějaký file descriptor, prostě nějaké číslo. A takže vytvořím si třeba nějaký soubor, dám tomu nějaký file descriptor. A teď jsme si říkali, že když to pošlu do nějaké funkce close, předám to tam hodnotou, tak dojde k tomu move a já už teď na to nesmím šahat. Takže třeba file.fd už teď bude jako error. Protože už se mi to file prostě poslal do funkce, už na ně nemám přístup. No jo, ale když se nad tím jako trochu zamyslíme, tak jako, jak teda vlastně teď jako cokoliv, jak teda teď jako cokoliv udělám s tím filem, kdybych to chtěl dělat jako v jiné funkci, tak co kdybych třeba chtěl mít funkci read, která teda jako dostane ten file a vrátí mi nějaké jako, řekněme jeden byte, nebo prostě, no, proč ne, jeden byte mi přečte z toho souboru. Tak jak teď vlastně jako můžu předat do té funkce read ten soubor, tak aby mi to, tak abych mohl třeba jako z toho číst víckrát, jo, no, jako nejenom jednou. Co se stane, když tady dám ten file? Že, tak já teď načtu nějaký byte, a teď už nemůžu ten, jo, teď tady prostě vrátím jenom nulu, teď už nemůžu ten soubor ani zavřít a nemůžu ani jako přečíst jako vlastně druhý byte. Jo? Už to nejde, protože už jsem se toho souboru jako zbavil. Tak napadá někoho, a nebudeme se teď bavit o žádných referencích, reference budou až později, takže žádné pointer, reference, nic. Tak napadá někoho způsob, jak tohle to vyřešit? Tak já když předávám vlastnictví toho objektu do nějaké funkce, tak já vlastně se ho na chvilku zdávám, ale nikdo mi neříká, že já si ho pak nemůžu zase vrátit zpátky. Jo, já mám otevřený soubor, chci z něho číst, tak na chvilku předám vlastnictví toho souboru do funkce, která z něho čte, ta si něco udělá, nějak z něho přečte a v momentě, kdy přečte ty data, už ho nepotřebuje, tak mi ho vrátí zpátky. Jo, místo toho, aby ho nechala se smazat. Takže já tady můžu dělat to, že vrátím zpátky ten open file, no ale zároveň, ještě další kolega. Dneska to je nějaké postupné. Kdybych si vrátil jako jenom ten soubor, tak samozřejmě mám problém v tom, že teď nemůžu jednoduše vrátit ty data, které jsem načetl, že? Takže to jako by asi nebylo úplně takové jako ideální. No tak já si můžu vrátit open file, dvojici, open file a tu věc, co jsem načetl. Jo, takže dejme tomu, já si tady udělám nějaký, jakoby v ozovkách budu simulovat operační systém, který tady prostě bude jako načítat nějaké data, to je teď jedno co, prostě něco mi to načte a dostane to ten file descriptor, jo, ať teda jako simulujeme nějaké Linuxové API, takže zavolám IO read, musí to být samozřejmě privátní, teda veřejné, zavolám IO read, dám do toho ten file descriptor, to mi vrátí nějaký byte, v momentě, kdy dokončím to čtení, tak vrátím ten otevřený soubor a zároveň ten načtený byte, jo. Takže super, už jakoby ty data, ten soubor mi proudí dovnitř, proudí mi ven. Jak teď to použiju, tu funkci? Jo, tak já si to teď uložím do nějaké proměny, což je vlastně jako dvojice. A už jsem ale skonzumoval to file. Takže jak teď jako můžu znova zavolat to read?
Tak já teď vím, že v tomhle tom, to je entice, kde tečka 0 je vlastně ten opened file, že? Tak já teď ho můžu, já bych teď mohl zase volat jako read nad tímhle. Jo, protože vrátil jsem si to, tak můžu zase teď jako nad tím volat ten read. V reálu bych asi chtěl udělat to, že budu mít nějaký cyklus, že? Takže můžu mít nějaký cyklus. A teď vždycky udělám to, že zavolám read nad filem. Mimochodem, můžete si všimnout, že už mi to tady rovnou dává error. Proč? No protože to dělám v cyklu, že? Takže ono si to všimne. Hele, file už si skonzumoval v minulé iteraci cyklu, takže už na něho nemůžeš šát. Tak jak teď řeknu tomu překladači, že já ten file vždycky jakoby v uvozovkách obnovím, oživím, zresuscituji z toho, co se mi vrátilo z té funkce. File se rovná red 0, red.0. Tak, já si tady můžu ten file jakoby přepsat tím, co se mi vrátilo z té funkce. No a samozřejmě, abych mohl tady ten file měnit, tak akorát musí být označený jako mute. Jo? Takže takovýmhle cyklíkem a teď si můžu třeba vypsat ten byte. Jo, mohl bych si vrátit strukturu, ať to mám pojmenované, nemám tam jenom 0 a 1, ale to už jako jedno. Jo, takže takovým, i bez toho, abych řešil nějaké jako reference, půjčování, pointery a tak dále, tak můžu vlastně předávat to vlastnictví tam a zpátky a vždycky vím, že právě jedna funkce nebo právě jedna proměna vlastní ten soubor. Jo, a nikdy ne dvě najednou. Kdybych tam teď přidal nějaký paralelismus nebo něco, tak by mi ten překladač prostě nedovolil absolutně, aby třeba dvě vlákna pracovaly s tím souborem najednou. Jo? Dává to smysl? Může se znamenat nějaký structure binding tam není, jako v té syntaxi? Jasně, můžu to udělat takhle. Můžu udělat vlastně tím pattern matchingem, si to můžu rovnou rozbalit jakoby na dvě proměny. Akorát jakoby neudělám teď to, že zároveň ten byte si tady vlastně chci vytvořit a ten file chci přepsat, což jako neudělám na jednom řádku. Jako mohl bych to udělat takto, kdybych si ten byte vlastně vytvořil už tady a tady jsme si ukazovali, že ten pattern matching vlastně umí jakoby je to chyba IDčka, jo to jenom špatně ukazovalo IDčko, ale jako funguje to. Jo, teď IDčko to teď máte, to je jako chyba v tom IDčku, ale jako překladač to pustí. Jo, takže tohle to normálně by šlo taky, ale nevím, jako tohle mi přijde jako je trochu moc magické, jako asi bych to prostě spíš, jako možná takhle třeba, jo. Dobrá, takže umíme udělat tohleto a teď, kdybych to chtěl ještě vyšperkovat, tak ten soubor nemůžeme číst do nekonečna, že? On musí jako někdy skončit. Jak poznám, když mám třeba v Linuxu syscall na čtení dat, tak jak poznám, že už ty data nejsou, že už to skončilo? Co mi vrátí read z Linuxu, když už nejsou data? False. No. Nulu. Jo? Takže dejme tomu, tady bude nějaká jako dokumentace. If returns nula, the file... Spíšu jak na detalec. If read returns 0, file is at elf. Jo, prostě už jakoby jsme na konci, nemá cenu jako volat. A teď to je jedno, co to bude vrátit, to je prostě jako nějaký kontrakt té funkce. Jo, takže když to vrátí 0, tak už jsme na konci. Takže teď bych si tady, aby to nešlo do nekonečna, tak si tady dám podmínku, pokud jsme jako na 0, tak to zruším. Že? A na konci ten soubor zavřu. Funguje, paráda, pěkné. Ale zase, musel jsem tady prostě nezapomenout udělat ten if, že? Jakoby napsal jsem, mám nějakou knihovnu, která jako funguje správně, ale teď jako uživatel té knihovny, jo, teď jakoby knihovna je tohle, jo. Musím tam dát ten if, jinak to pojede do nekonečna. Tak jak teď můžu zajistit čistě signaturou té funkce, že když dojde k tomu EOF, tomu end of file, tak už nebudu moct toho souboru číst. Jo, prostě chci v momentě tady nějak upravit tuhletu funkci, tak, aby když tady to read mi vrátí nulu, tak už prostě ten uživatel té funkce nebude moct zavolat read, prostě už mu to musíme zakázat. A musí to fungovat v době překladu, ne až v době běhu. Co prosím? Dobře, takže kdyby mi to vrátilo nulu, tak něco takového, tak zavolám close. Takhle? OK, ale teď se mi tahle ta funkce nepřeloží, protože
pokud ten byte byl 0, tak já jsem ten soubor zavřel, ale teď už jakoby nemám z té funkce co vrátit. Já prostě musím vrátit, jako ano, mohl bych udělat to, že si tady otevřu nový soubor, jo, to by jako prošlo. Ale to asi úplně jako není to, co budu chtít udělat, že? Můžeme tam vrátit taky ten prázdný unit? Dobře, ale já potřebuji vždycky vrátit jako jeden konkrétní typ, že? Tak já bych tady vlastně potřeboval vrátit něco takového, jako unit nebo opened file. Tak, říkali jsme si, že když chci vlastně vracet jakoby několik jako různých typů hodnot, tak já si je můžu strčit do toho enumu. Takže já si tady udělám nějaký enum, něco jako read result. A teď, k čemu může dojít? Tak buď byl jako read result OK, něco jsme načetli, v ten případ vrátím co? Ten byte. Ten byte a ten file. No a v opačném případě, když došlo ke konci, tak co potřebuji vrátit? No už nic, že? Když to byl elf, tak... No takhle, jako on reálně ten elf funguje tak, že vy jakoby se pokusíte přečíst a pak vám to teprve vrátí elf, ale to jako teď neřešme, jo? Prostě zjednodušeně řečeno. Takže budu vrátit ten read result. Jo? V momentě, kdy to vrátilo tu nulu, tak vrátím prostě read result elf. V opačném případě vrátím read result OK, nacpu tam ten byte, nacpu tam ten file. Jo, tohle to jsem asi neukazoval, to je taková zkrácená syntaxe, když jakoby vytváříte strukturu a ten název toho atributu je stejný jako název nějaké lokální proměny, tak vy tam nemusíte psát jakoby název atributu dvojtečka hodnota, ale můžete to takhle jakoby sjednotit do jednoho názvu. Jo, je taková jenom syntaktická zkrátka, nic jiného to nedělá. Jo, takže teď prostě, když to vrátí tu nulu, tak už nevrátím tomu, kdo mě volá ten soubor, takže už s ním nemůže nic dělat. A vlastně na tomhle řádku dojde k zavření toho souboru. Protože já ten file vlastně už jako zmizí, už ho nepředávám nikam dál. No a jak to teď budu volat, tu funkci? Tak volám read, tady si nechám vygenerovat IDčkem takovouhle krásnou věc, ani to nemusím sám psát. A když teda tady dostanu ten byte a to file, tak, nebo ještě jednodušit. Co se stane, když je elf? Tak udělám break, že? Tak prostě skončím cyklus. No a už tady nic zavírat nebudu, protože ten soubor už se mi zavřel předtím. Co budu dělat, když mám nějaké data? No tak vypíšu ten bytík, stejně jako předtím. A teď potřebuji ještě udělat poslední věc, a to je co? Zase ten file přiřadit do proměny file. Tak potřebuji tuhletu proměnou přepsat tím, co se mi vrátilo z té funkce. Tady je to trošičku otravné v tom, že ty věci se jakoby stejně jmenují, takže teď to jako úplně jako jednoduše nepřepíšu, jo, protože jakoby tenhle ten binding a ta proměna mají stejný název, takže napsat jako file rovná se file, jako to asi není úplně ono. Můžu to vyřešit dvěma způsoby. Buď si prostě tohleto přejmenuju, ať se to jmenuje jinak než ten atribut a bude to fungovat. A nebo přímo tady v tom jakoby bindingu já můžu udělat tohleto, že řeknu ten vzor, ten název toho atributu je file, ale já si ho chci uložit do lokálního bindingu s názvem file 2. Takže se jakoby rozpadnu, přejmenuju si ten atribut právě z tohle třeba důvodu. No a pak řeknu, že file se rovná file 2. No. A mám teď úplně krásně zajistěné, že prostě když mi to vrátí elf, tak už nikdo nebude omylem volat znova read, nebude z toho načítat žádné data a nedá se to nějak jako přebít. Prostě ten překladač mě teď jako nedovolí to v podstatě udělat špatně. Jo, teď se mi to přeloží. Kdybych tady v elfu chtěl něco dělat s tím souborem, tak už mám utrum. Jo, prostě už byl moved. Už... value used here after move. Value moved here read file. Jo, takže už prostě... Už to jako je safe, už tam neudělám žádnou chybu. Aspoň jako v tomhle ohledu, že bych to používal víckrát. Jo, takže třeba ten ownership se dá právě jako krásně kombinovat s těma enumama, abychom si jednak vydefinovali stavy, jako které dávají smysl, a zároveň abychom jakoby... Co jsme tady vlastně udělali? My jsme jakoby už nevrátili vlastnictví toho objektu tomu, kdo nás volal v nějakém případě, a tím pádem, že jsme nevrátili to vlastnictví, tak už to nemohlo jako rozbít. Už nemohl volat ten read.
Dává to smysl? Máte nějaké dotazy tomuhle? Mohli bychom jenom tímhle tím napsat jako... Dejme tomu, že teď jako neznáme jako pointry a reference. Mohli bychom jenom bez pointerů a referencí napsat libovolný program tak, že bychom si prostě jenom posílali data do funkcí a vraceli data z funkcí tak, jak v krásném světě funkcionálního programování a Haskellu? Jako asi jo, že jo, jako v tom Haskellu to taky nějak funguje, že jo, tam taky jako moc neřešíte nějaké pointry, takže jako mohli bychom, jo, ale jako jenom s tímhle bychom si teoreticky vystačili. Na druhou stranu asi jako tušíte, že by to nebylo moc praktické, jo, kdybych měl prostě nějaké data, které bych si posílal do 5 vnořených funkcí a ty bych si potřeboval jako všechny vrátit zpátky, tak bych tam furt jako nedělal nic jiného, než bych jako posílal a vracel furt nějaké jako hodnoty. A bylo by to dost takové jako nepraktické a zároveň by to nebylo ani moc efektivní, protože ty data se furt jako kopírují tam a zpátky. Jo? On ten optimalizátor to LVM to jako vyoptimalizuje často, ale jako ne vždycky. A jako úplně třeba kdyby měl gigabajtové data na zásobníku, tak taky jako asi nebudu chtít jako s tím pracovat, takže to furt budu kopírovat tam a zpátky. Takže co uděláme třeba v C-čku v momentě, kdy jako nechceme vždycky ty data jenom jako posílat, ale co jako můžeme s těma datama udělat? Je, tak UperScripta, nejlepší zdroj na programování. Tady kapitola práce s pamětí, automatická paměť. Nevýhody automatické paměti. Maximální velikost zásobníku je omezená. Počet a velikost lokálních proměnných je zadrátována do programu. Paměť proměnných se uvolní při dokončení provádění funkce. Argumenty se neustále kopírují tam a zpět. To zní trošku jako něco, když tady pracujeme s těma hodnotama a posíláme ty věci do funkcí tam a zpátky, že? A jaké řešení jsme použili v tom C-čku, když jsme chtěli mít jenom nějaké odkazy na data? Tak pointry, ukazatele. Že? K čemu mi je ten ukazatel? No tak já nebudu ty data furt posílat tam a zpátky, já si jenom pošlu nějaký ukazatel nebo nějakou referenci na ty data, na chvilku je někomu půjčím, od toho název borrowing, a v momentě, kdy mu ty data jako půjčím, tak on s nima chvilku pracuje a pak už zase jako ta propůjčka zmizí v ideálním případě a já s nima můžu dál dělat to, co předtím. No, k čemu vede tady ten jako borrowing neboli ukazatelování jako v C-čku a v C++? Není to nic pěkného. No, co se stane, když začnu používat pointry v C-čku? Velký špatný, že? Začnou nastavovat všechny tady tyhle ty krásné věci. Null pointer the reference, double free, use after free, přístup mimo pole, dejme tomu. Nějaké jako prostě nedefinované chování. Proč? Protože v tom, když jako najednou začnu někomu propůjčovat odkaz na nějaké data a ty data mi zmizí, tak ten program jako nebude asi dělat to, co čekám. Jo, když prostě budu... Když tady budu mít nějaké data a budu pracovat jenom s nima, tak je to OK. Jo, když tady vytvořím nějaký jako pointer, který budu ukazovat na ty data a tenhle ten pointer někam pošlu a mezi tím ty data smažu, anebo na té pozici v paměti prostě mi vzniknou úplně jako nové data, tak budu mít problém. Je? Takže tohle jako... Jakmile začneme používat ty reference, tak začneme jako typicky v C-čku a C++ narážet na tyhle ty problémy. A Rust se jako velmi silně snaží, abychom jako na tyhle ty problémy jako narážet nemuseli. Jo. A ukážeme si takovou jako ukázku, co se jako může pokazit. Jo, tak Rust má takové pozorování, že tyhle ty věci, co jsme si popisovali, takzvané paměťové chyby, tak vznikají, když kombinujeme takzvaný aliasing a mutability. Tak kdybychom to měli říct česky, tak co jako asi tak myslíte, že je mutability? Tak to znamená, že můžu nějaké data přes ten pointer měnit. Že? Tak kdybych měl nějaký pointer na nějaké data a tyhle ty data se nikdy nemohly změnit, nikdo je nemohl smazat, přesunout, nemohl v nich nic upravit. Tak je jako nebezpečné mít ten pointer? Jako není, že? Protože když nikdo nemá šanci upravit tyhle ty data, tak vlastně já klidně můžu mít
jako těch ukazatelů víc, že, na ty data. Takže ta mutabilita je nebezpečná, ta nám vzniká, ta nám jako vytváří ty paměťové chyby. No a pokud to zkombinujeme s aliasingem, tak je to špatný, to si ukážem. Co je aliasing? Aliasing znamená něco, jakoby přistupovat ke stejné věci přes více jako různých cest. Takže v tomhle kontextu to bude, aliasing znamená, že mám jako více různých nějakých referencí nebo odkazů na tu stejnou věc. No. Zase, proč je to, kdybych neměl tu mutabilitu, tak můžu mít tady těch referencí klidně 100. A vlastně nikomu to nebude vadit. Prostě ty data jsou immutable, tam budou prostě žít navždy, vozoka. Jo. Ale v momentě, kdy mám více odkazů a přes jeden ten odkaz, tady se můžu v tom začít hrabat nebo to smazat, tak ty další odkazy nutně jako ostrouhají a bude docházet double free, use after free a prostě všem tady těm jako problémům. Nebo kdybych to měl ve více vláknech, tak data race. Jo, budu mít více vláken šahat na stejné jako data. Aliasing samo sobě fajn, mutability samo sobě fajn, kombinace velký špatný. Typická ukázka C++. Máme nějaký vektor, který vektor C++ funguje tak, že tady mám v té struktuře podstatně nějaký pointer a tyhle ty data jsou na haldě. Jo? Tak, co se stane, když mám aliasing? Udělám si nějakou referenci na první prvek toho pole a pak tu referenci vypíšu. Je tohle to problém? Samo o sobě, je tenhle kód v pohodě, nebo je tam něco špatně? Tak mám tam zelenou fajfku, tak je to asi v pohodě, že? Kde je ten aliasing? Otevřel by někdo, prosím, panu kolegovi. Díky. Jsem dneska naběhal. Druhý řádek? Druhý řádek, ale aliasing znamená, že je tam víc těch odkazů. Tak kde je ten zbytek toho aliasingu? Tak, první to vek je jeden odkaz na ty data, někde uvnitř té struktury vek je pointer na ty data, a to p je druhý. Jo, takže tady mám někde ten vek, ten má někde pointer na data na haldě, tady je to 1, 2, 3. A tady mám to p, a to má pointer na tu jedničku. Jo, takže mám aliasing. Samo o sobě OK. Jak se to skrývá? Jo, cečko, cetera, tak. Nebo mám mutability, můžu vzít ten vektor, můžu ho upravit, to znamená, dám do něho 4. Co mi tohle to může udělat s tím polem na té haldě? Je, může se stát to, že tady jako přidám 4 nakonec, anebo se mohlo stát to, že to pole už bylo plné, tím pádem se to celé kompletně smaže, tady se vytvoří nějaké jako druhé pole, tam se dá ta 4 nakonec, a tohleto Včko už najednou bude ukazovat na to nové pole, ale to původní P mi pořád ukazuje dopryč. Jo? Takže ta mutabilita sama o sobě, kdybych neměl to P, tak je v pohodě. Ale v momentě, kdy zkombinuju ten aliasing a tu mutabilitu, tak tam mám undefined behavior, paměťový problém. Jo, samozřejmě ne jako vždy, jo, jako můžu ten kód napsat správně, ale jako velmi jednoduše mi může dojít k tomu, že tam bude ten problém. Jo? Setkali jste se někdy s podobným problémem C nebo C++? 100%. Jo, takže vlastně jako teď je otázka, co teda jakoby dělat. Jako, můžu aliasovat, nebo můžu jako dělat, jako měnit ty věci, ale jako když to zkombinuju, tak to vybuchne. Tak Rust v podstatě má takové pravidlo, že můžete buď měnit, a nebo můžete aliasovat, takže jedno z toho, ale nemůžete jakoby v jednu chvíli, to znamená v úzovkách jakoby v jednom bodě toho programu, v tom zdrojáku, měnit, no, mít možnost měnit a zároveň mít více ukazatelů na tu stejnou proměnu. Jo? To je vlastně takové jako gro toho borrowingu v tom Rustu, takové jako základní pravidlo. No a tohle to je vlastně enforcované v compile timeu pomocí typového systému. Takže jako v podstatě jako pokud nebudete dělat nějaké jako velké jako šílenosti, tak se vám ani jako nepovede tohle to jako nějak zrušit. Jo, prostě to je jako enforcované tím jazykem. Tak, ukážeme si, jak to funguje. Takže já si tohle to smažu, to asi nebudu potřebovat, nebo můžu si nechat asi ten open file, to je jedno. Tak dejme tomu, že bych teď chtěl si předat teda jako nějaký ten odkaz na ten file do nějaké funkce. Teď nebudu vymýšlet názvy, prostě nějaké foo. Tak
Já si můžu teď vytvořit odkaz na tu, na tu proměnu file, takže napíšu ampersand file. Jo, to je prostě tak jak podobná syntaxe, jako máte v C-čku nebo v C++, když chcete jakoby získat nějaký odkaz na něco nebo adresu něčeho, tak prostě napíšete ampersand. Jo, takže tímhle tím jsem si teď jako vytvořil referenci takzvanou, v Rustu se tomu říká reference, na tu proměnu file a teď tady můžu vzít referenci na file. Jo, ten typ tohohle je reference na file, má to tady zase ten ampersand. No a teď můžu udělat třeba to, že si tady, nevím, vypíšu tento fd. Jo, a můžu tady zavolat funkci foo-fileref a můžu tu funkci klidně zavolat víckrát. Jo. Proč ji můžu zavolat víckrát? Protože do ní nepředávám přímo vlastnictví té struktury file, ale předávám do ní pouze vlastnictví téhleté reference fileref. Jaká ta reference má typ? Teď zase nejde, já to když tak napíšu tady, jo? Ten typ téhleté proměnné je reference na OpenFile a tohleto, když tam jenom ten ampersand, tak to říká, že to je takzvaná shared reference. Jo? Ta shared reference v podstatě odpovídá tomu aliasingu. To znamená, když je shared, tak co myslíte, jaké asi tak můžu mít vlastnosti? Tak když je share, tak můžu třeba těch jako referenci vytvářet víc? Asi jo, když se to jmenuje share, že? Takže můžu klidně udělat těch jako referenci víc. Ale tady třeba udělám reference 2. Můžu, dobře, tak to ukážem potom to volání funkce. Můžu udělat těch referenci víc. Co tak jako dál s tím můžu udělat? Tak když mám tu shared referenci, můžu přes ní jako měnit tu hodnotu? Můžu napsat file ref.fd rovna se 5? Nemůžu. Co kdybych tady, jo, přidám tady všude mute, abych si to tady udělal jako mutable? Ale to mi nepomůže. Jo, prostě říkal jsem to mute je vyloženě jenom lint, to nic jako reálně nedělá. Jo, prostě přes tu shared referenci nemůžu zapisovat, nemůžu měnit tu danou věc. Můžeme se podívat, co to napíše. File ref je shared reference, to je označené tím ampersandem, takže data, na které ukazuje, se nemůžou být jakoby přepsána. Jo? Může to sčíst z reference, že? Ano, cannot assign to file fd. Takže nemůžu zapisovat, kdybych nemohl ani číst, no tak mi to v podstatě k ničemu není. Jo? Takže číst z toho můžu. Jo? Číst je v pohodě. Jo, takže ty shared reference mají takové pravidla, že můžu jich mít kolik chci, nemůžu přes ně měnit, můžu z nich číst. Dává to smysl? Kontrolní otázka. Můžu, kdybych to měl takhle tu funkci, můžu z té shared reference to zavolat takto? Můžu zavolat funkci, která bere open file a předat jí tu shared referenci? No nemůžu, jako z jednoduchého důvodu, že? Protože tenhle ten typ, open file, přece není stejný typ jako ampersand open file. To jsou prostě dva různé typy. No, nemůžu předat jako do jedné funkce hodnotu jiného typu, než očekává. To je jako jakoby právnická definice. A jako méně právnická definice je, když mám ten aliasing, když jako ukazuju více pointy na stejné data, jo, takže zase, no. On tady jeden pointer, ukazuju na ty data, on tady druhý pointer ukazuje na ty data, tak já teď nemůžu ty data vzít a přes tuhle tu referenci je někam přesunout jako jinam do paměti, že? Protože to je v podstatě to stejné, jako kdybych je změnil. To bych jako předal vlastnictví něčeho, co nevlastním. Já to mám jenom půjčené. Jo, tak nemůžu si prostě od vás půjčit knížku a pak někomu prodat, že? To jako není úplně pěkné chování. Musím vám ji pak vrátit. A když shortujete stock, tak to musím, ale tady. No, takže jako to prostě nejde. Jo, když mám něco půjčeného, tak to jako nemůžu předat dál. Takže nemůžu s tím ani, nemůžu to moveovat, nemůžu to měnit, ale můžu jich mít víc. Co kdybych chtěl měnit? Tak můžu udělat takzvanou mute referenci. Já tomu spíš jako říkám unikátní reference. Jo? Ona ta syntaxe vypadá jako reference mute, ale, nebo ampersand mute, ale já tomu spíš jako říkám unikátní reference, protože ona to jako lépe popisuje, co se s tím děje. Jo? Ta unikátnost je to důležité.
Když mám tu unikátní referenci, tak já teď můžu klidně tu věc změnit. No? Tak. Jo? Proč to můžu měnit? Protože mi Rust zaručuje, že v momentě, kdy mám tu unikátní referenci, tak nic jiného v tom programu nemá přístup k té proměně. Žádná jiná reference, žádná jiná proměna, prostě nic. V momentě, kdy mám ampersand mute, tak já jsem zase jako, jsem v podstatě jakoby v úzovkách jakoby vlastníkem, ale ne přímo, jenom přes ten pointer. Jo? Dobře, tak si to ověříme. Udělám si nějakou druhou referenci. Tak kdybych si teď tu referenci jenom jako vytvořil, tak mě ten překladač jako nechá to udělat. Jo. Proč mě to nechá udělat? No protože on vidí, že ty reference se nepoužívají, a tak když se nepoužívají, tak proč by mi jako zbytečně házel klacky pod nohy? Jo, třeba jsem tady tu referenci vytvořil, něco s ní dělal a teď už ji nebudu používat. V tenhle moment je s tím OK. V momentě, kdybych už tu referenci, tu mutable použil, tak už se mu tohle to nebude líbit. Jo, a zase bude říkat, nemůžu si půjčit file jako immutable, neboli shared, protože je to už půjčené jako mutable. Jo? Tady na řádku 11 jsem si to půjčil jako mutable, tady na řádku 12 jsem si to chtěl půjčit jako immutable, ale na řádku 13 jsem to jakoby mutoval, nebo prostě měnil. Jo? A to je prostě ne, nesmím. Jo? To mi prostě nedovolí udělat ten raz. Stejně tak, když nemůžu udělat shared referenci, no tak tím tuplem už nemůžu udělat dvě mute reference. Jo? To zase bude compile error. Jo? Prostě nedovolí mi to udělat. Jo? Pokud vyloženě se nebudu nějak extra snažit, tak tohle prostě jako nedosáhnu. Jo? Takže mute reference nemůžeme je sdílet, můžeme pomocí nich měnit. Zase nemůžu pomocí nich předávat to vlastnictví, protože sice vím, že nikdo jiný na mě neukazuje, ale prostě nejsem vlastníkem. Jo, prostě zase tip je, očekával jsem, že dostanu open file, ale dostal jsem ampersand mute open file. Jo, je to prostě jiná věc, takže tohle to udělat nemůžu. A zároveň jakoby jediný způsob, jak můžu vytvořit tu mute referenci je, když jsem předtím tu věc vlastnil. Jo, takže kdybych třeba jako někde dostal jenom odkaz na ten file a tady bych si chtěl vytvořit něco jako takového, tak to už zase jako nepůjde, že jo? Nemůžu prostě dostat sdílenou výpůjčku a najednou ji proměnit jako v tu mutable výpůjčku. Jo, to určitě jako by nedával smysl, protože to bych prostě si mohl rozkopírovat ten pointer tisíckrát, pak si jako skonvertovat ty pointer na ty mutable a zase by byl jako ve světě C++. Jo, takže potřebuju prostě fakt mít enforcované, že tam bude jenom jeden. Naopak, když mám ten mute a chci se dostat na ten shared, tak to v podstatě zase takový jako moc velký problém není. Jo, dokonce tady nemusím ani to nějak castit nebo nic dělat. Ono v tom Rustu jakoby funguje ohledně toho borrowingu hodně takové, bych řekl, ergonomie, kdy ono se to jako snaží na pozadí dělat takové jakoby casty a jako převody mezi typy v momentě, kdy to je bezpečné. Jo? Jako fakt v momentě, kdy se jako nemůže nic pokazit a jenom vy byste tam museli napsat prostě 5 kliky háků, aby se to jako zkombinovalo, jako hvězdička, ampersand, blablabla, takové ty klasiky, tak v ten moment jako ten Rust to snaží jako vám usnadnit život a udělat to za vás. Jo, v podstatě, co on tady udělá je, že on to dereferencuje, jo, ten operátor dereference je stejný jako C, C++, to je hvězdička, a pak si to jako znova vypůjčí, jako tím shared způsobem. Říká se tomu reborrow, ale to už je taková jako technikálie na pozadí, jo, jakoby, jak se to stane. To důležité je, že když mám mutable referenci, tak se můžu dostat k té shared. Jo, protože jakoby, když zavolám tuhle tu funkci a ona bude pracovat s tou shared, tak během toho nikdo nebude šahat na tu mutable. Jo, ta prostě, ta mi tady jako žije a jako v momentě, kdy skončí tahle ta funkce, tak tahle ta shared reference zanikne. Ona jako nejde nikam ven. A za chvilku si ukážem, že to jako Rust kontroluje, že si teď nemůžu jako uložit do globální proměnné a pak jako se vrátit do toho mainu a najednou zase budu mít ten aliasing. Jo, takže ten Rust jako by opravdu to kontroluje a za chvilku si ukážem jak. Ale zároveň vám jako nabízí ergonomii. Prostě když je to bezpečné, tak to skonvertí za vás. Co by se stalo, kdybych třeba měl nějakou funkci, která jako bere dva soubory,
Jo, zase ukázka toho, že to fakt jako, že ten překladač prostě vás jako nenechá udělat nějakou hloupost. A teď bych tomu jako se snažil říct, že prostě předávám tomu, jo, jako mám prostě, nevím, třeba tato funkce chce číst z jednoho souboru, zapisovat do druhého, že? Tak normálně, kdybych to měl, nevím, C++, tak si tam pošlu const referenci, mutable reference nebo lvalue referenci, z jednoho čtu, do druhého zapisuju, a když to pak někdo zavolá a přidá mi tam dvakrát ten stejný soubor, tak to nejspíš vybuchne. Jo, tak v Rustu ne, to prostě si hlídá, hele, tady jsem vytvořil shared referenci, tady se snažím vytvářet mutable, neprojde to. Jo, on prostě vidí, že v té jedné funkci používám tu stejnou proměnou, takže mi to nedovolí udělat. Nějaké otázky k tomuhle jakoby předávání shared referencím, unique referencím? Tak, kontrolní otázka. Mám shared referenci a buď si ji pošlu do funkce, nebo teď ani budu řešit s funkcí. Uložím si ji do jiné proměnné. Jo, tak jak jsme si předtím ukazovali, že mám nějakou proměnu, uložím si ji do jiné proměnné. A teď se budu snažit přistupovat k té původní proměně, k tomu file 2. Má se to přeložit, nebo ne? Jinak řečeno, dojde na tomto řádku k move nebo ke copy? Jinak řečeno, jsou shared reference copy, nebo ne? Co si myslíte, jakože by mělo platit, nebo? Asi spíš jo, protože jako... Proč ne, že? Tak je to prostě typ, který má v názvu shared. Jde o to, že ho chceme sdílet, že ho chceme kopírovat. Já když skopíruji hodnotu toho pointeru, tak se jako nic nestane. Prostě já jich můžu klidně vytvořit milion. Takže tyhle ty reference určitě jako jsou copy. Můžu jako velmi jednoduše kopírovat, nedochází tam k tomu move, když to přepíšu. Naopak, kdybych měl tu mutable referenci, tak už tohleto fungovat nebude, protože mute reference určitě copy nejsou. Jo, ty nesmím kopírovat, ty nikdy nesmím kopírovat, to je prostě unikátní. Existuje buď žádná, anebo jedna. Takže kdybych si ji mohl jen tak kopírovat, tak to by prostě nefungovalo. V tomhleto momentě zase, když tady napíšu file 3 se rovná file 2, tak dojde k move. Jo, a zase to říká. Došlo k move, protože file 2 má typ mutable reference na open file, která neimplementuje vlastnost copy. Jo, takže došlo k move. Jo, takže shared reference jsou copy, mute reference nejsou copy a vůbec nezáleží na to, jako na co ukazují. Je to jako vlastnost té reference, ne toho typu, na který je za tu referenci. Tak, tady je nějaké slidy, které by se mohly hodit. Jo, takže jenom takové jakoby rekapitulace na slajdu, shared borrowování, ampersand, můžu jich mít víc, nemůžu přes to měnit, nemůžu z toho jakoby předat vlastnictví, nemůžu z toho udělat move. A unikátní borrow může, pokud existuje, tak neexistuje žádná jiná reference na tu hodnotu. Můžu udělat tu unique propůjčku jenom, když tu hodnotu vlastním. Můžu přes to měnit, nemůžu z toho udělat move. Jo. Když už tady mám tenhle ten example, tak co by se stalo, kdybych teď měl tu mutable referenci a začal bych teď modifikovat to value, přímo přes to value? Je to OK nebo to není OK? Tak zkusíme, jo? Takže mám new, mám file, teď si udělám tu referenci, teď řeknu file.fd se rovná 5 a pak třeba ještě file. Jo, jakoby nejprve to změním přes ten file, pak to změním přes tu referenci. Jo, tak tohle to OK není. Co nám říká překladač? Nemůžu šahat na file.fd, protože je teď propůjčená ta hodnota. Jo. Ono to nesmí jít, protože kdyby to šlo, tak mám zase aliasing, jo? Stejně jako v C++, tohle to byl ten můj vek a tohle to bylo to moje p. Jo, takže v momentě, kdy bych měl už jako dvě ty hodnoty, přes které přistupuji na ty data, tak zase to vybuchne. Takže tohle to udělat nemůžu. No ale jak sakra ten překladač ví, že když já tady prostě šahám na nějaké file fd, tak jak on ví, že to je jako zrovna na tomhle řádku jako půjčené z nějaké jako reference? Jo, to je taková nějaká jako magie, jako co kdyby tady mezi tím bylo jako milion řádků, jestli jako s tím něco dělal,
měl tam nějaké ify cykly a prostě ten překladač jako ví, že ta proměna je jako půjčená. Jo, když to prohodím ty dva řádky, tak už to funguje. Proč to funguje? Protože tenhle ten mutable borrow byl aktivní tady na těchto dvou řádcích. Během té doby, co byl ten mutable borrow aktivní, tak to byl unikátní, tak měl unikátní propůjčku na ten soubor. Vytvořil jej, něco s ní dělal, a vzhledem k tomu, že ten unikátní borrow už není použitý do konce té funkce, tak on už je v podstatě, jak kdyby byl zahozený. Už se s ním jako nic neděje. Já nemůžu teď způsobit nějakou chybu, protože už nepracuju s tím pointerem. Je to jako v tom C, je to jako kdyby v tom C++ je to jako kdybych ten řádek s tím vypisem dal před to pushback. Jo, v ten moment je to bezpečné ten program, že jo? Jo, tady vytvářím mute, tady používám mute. V tomhle pořadí je to nebezpečné, v opačném pořadí je to bezpečné. A to pečko už se nesmí použít v případě, že? Ano, ale jako v těchto těch čtyřech řádcích já už bych ho nepoužil. Kdybych jako tenhle řádek prohodil s tím řádkem pushback, tak ten program je jako bezpečný. Jo, a ten překladač Rustu je jako schopen rozlišit tyto dva případy. Jak je to schopen rozlišit? No, pomocí zbývajícího třetího mechanismu, který souvisí s tou správou paměti, který se nazývá lifetimes. A je to vlastně mechanismus, kdy ten překladač si u každého, u každé proměny a u každé té propůjčky pamatuje, jak dlouho je ta propůjčka aktivní a má nějaké pravidla, které jako zaručují, že ty propůjčky se mezi sebou jako nebudou být. Jo, takže tady v podstatě on vidí, že tahle ta propůjčka je v podstatě aktivní jenom jako v tomhletom bodu, tady v těch jako dvou řádcích. No a během toho, co je aktivní ten file 2, tak si nic neděje s tím filem. Nikdo mi do něho jako nešahá, nevrtá se mi v něm, takže je to bezpečné. Naopak, kdybych to měl takto, tak se mi teď překrývají, vlastně jako mám tam ten aliasing. Tady měním ten file, který zrovna v tu stejnou chvíli aliazuju tou mutable referencí. Zkusíme si to vysvětlit ty lifetimey trochu víc od podlahy. Jo, tak dejme tomu, že budu dělat z nějakou jednodušší proměnu, ať tam netáhneme furt ten file. Udělám si nějakou referenci. Tady si udělám nějakou proměnou a se rovná 5. A teď do té reference si uložím adresu té proměny. Tak. No, tam ani nemusí být to mute, protože to jenom inicializuju, ale tak to je jedno. Měl by se tento program přeložit? Jo, připomínám, proměna A mi na tomhle řádku jako zanikne a zmizí. Je to bezpečný program? Není. OK. Přeložíme? Program se přeložil, tak co? Tak je to. Našli jsme bug v Rust překladači? No, nenašli, protože ten program je bezpečný. Já si udělám jako referenci na to Ačko a už pak tu referenci nepoužiju. Takže jako OK, dobře, dejme tomu, můžeme si představit, že se jako stalo tahle situace, mám nějaký pointer, mám nějaké data, mám pointer na ty data, data jako zaniknou a ten pointer zanikne a já ho nikdy k němu nepřistoupím, nečtu, nezapisu nic. Tak to je safe, ne? Ale v momentě, kdybych se pokusil k němu přistoupit, tak už to samozřejmě safe není. Jo, takže zase to je takové jakoby ono se tomu říká non-lexical lifetimes, to znamená, že ty lifetimey jakoby nejsou striktně jenom podle toho, jak jsou ty bloky v tom kódu, oni fakt jako koukají, jak ten kód jde a prostě když nikdy nedojde k situaci, kde by mohlo dojít k problému, tak nemá jako důvod vás v tom jako bránit. Ono to pak umožňuje nějaké jakoby kódy, které by se měly přeložit a kdyby to bylo striktnější, tak se nepřeloží. Jo, takže tady to říká. Hele, A nežije dostatečně dlouho. Tady jsem vytvořil Ačko, tady jsem si ho půjčil, tady na tom řádku to Ačko zaniklo a tady pak na tom řádku 11 jsem se ho snažil použít. Jo, což určitě jako není dobrý nápad. Pokusíme z toho vykoukat, jaké je teda to pravidlo pro ty lifetimey. Tak jaká je životnost toho Ačka? Od jakého řádku do jakého? Tak z řádku 8 do řádku 10 je lifetime Ačka, že? No a kde je lifetime té reference? Kde začíná, kde končí? Tak ono to jako může vypadat, že začíná té 6, ale ve skutečnosti jako já jsem ještě ji neinicializoval, takže ona jakoby začíná v podstatě až na tom řádku 9.
Jo, takže až na té devítce začíná ten lifetime té reference. A kdybych ji už pak nikdy nepoužil, tak ona v podstatě jakoby skončí tady někde jako taky v tom bloku. Jo. Nicméně, já ji používám, takže ten lifetime té reference bude minimálně tady. Jo? A tady nám nastává v podstatě, tady v tom křížku, nám nastává takový jako problém, protože ten lifetime té reference, jinak řečeno nějaký jako oblast, kde používáme tu referenci, je větší než lifetime té hodnoty, na kterou ukazujeme. Jo? Ona může být klidně menší, to je jako v pohodě, ale nemůže být větší. Proč? No to, protože to znamená, že ten pointer pak žije déle než ty data, na které ukazuje. Jo? Je tady taková situace, že pointer žije déle než data, na které ukazuje? Jo, data, na které ukazujeme A, žije od řádku 8 až 10. Pointer je RF, že je od řádku 9 až 11. Takže řádek 11 existuje pointer, neexistují data. To znamená velký špatný, to znamená nepřiloží se to. Jo? Mám tady na to zase ve slidech nějakou animačku, když to bude asi hodně podobné tomu, co jsme teď ukazovali. Jo, teda mimochodem, to si pak můžu ukázat u vektoru, ale v Rustu, kdybych jakoby přepsal ten kód C++, tak to bude compile error. Jo, to si pak ukážeme, až budeme dělat ten vektor. Jo, tak tady zase jako ukázka z vizualizací, mám nějakou proměnou, mám zase jako referenci, to se jmenuje P. Já jsem tady kreslil teda tu životnost od toho let P, a ona jako reálně v podstatě až od toho P se rovná to value. Že tohle je životnost té reference, tohle je životnost té hodnoty, a je to problém, protože musí platit, že životnost té hodnoty musí být větší rovno životnost tomu pointeru. Jo, a to v téhleté situaci, co jsem tu ukazoval a na co je na tom slajdu, tak určitě neplatí. Jo, takže tohle to bude chyba při překladu. A kontrola je to takzvaný borrow checker. Jo, to je takový jako známý systém Rustu, který jako spoustu programátorů pak jako ho nenavidí, protože jim prostě nepřekládá ty programy. Ale on jako dělá jenom to, že vás brání prostě od tady těch nebezpečných situací. Jo, takže když jako člověk programuje v tom Rustu, tak se jako musí s tím zžít, aby právě nedělal ty problémy s tím, jako že má shared a unique reference, aby nedělal problémy s tím, že má nedostatečný lifetime, a to právě kontroluje všechno ten borrow checker. Jo, pak vám to říká, že ta hodnota prostě nežije dostatečně dlouho. No, u takovýchhle jako lokálních proměnných je to vlastně jako easy, tam jako moc nemusíme nic řešit. Ta pravá sranda začíná, když přejdeme k funkcím. V Rustu totiž jako musí platit, že ty funkce musí být v podstatě takzvaně type checkovatelné jenom z té funkce samotné. To znamená, my musíme vyjádřit ty lifetimey a ty borrowingy a všechno jenom v signatuře té funkce. Jo, kdyby ta funkce nějakým způsobem byla udělána tak, že v našem konkrétním programu v mainu ji voláme správně, ale šla by zavolat špatně, že třeba předá moc krátký lifetime hodnoty, tak se to jako nepřeloží. Jo, ta funkce musí být přeložitelná vždycky. Co se stane, když si tady pošlu nějaký odkaz na Ačko? Tak já tady prostě napíšu ampersand A, můžu tady s tím pracovat, to už jsme si ukazovali, tam jako není moc co řešit, můžu tady klidně předat odkaz na konstantu, to je jedno, on ten raz si s tím poradí, udělá z toho nějakou prostě, jakoby, dejme tomu statickou proměnu nebo tak něco, to je fuk. Ale tak to nekomplikujeme. Co se stane, když tam dám jako, kdybych teď chtěl nějakým způsobem jako vracet tu proměnou z té funkce, nebo vracet tu referenci z té funkce. Jo, tak já můžu napsat, že jo, beru referenci na U32, vracím referenci na U32 a teď je jako otázka, odkud si jako vycucám tu referenci. Jo, co jako může nastat v takovém případě třeba v C++, že? Tak já třeba můžu si udělat nějakou lokální proměnou a pak vrátit jako tohleto, že? Můžu jako vrátit adresu lokální proměny, že? V C, C++, jasná chyba, často mě na to překladač neupozorní. Proč je tohleto chyba? Protože na řádku 8 Bčko zanikne a já teď bych si tady vrátil nějakou referenci na Bčko, to je jedno, a teď tady s ní pracoval a to určitě jako nebude OK, protože ta paměť už se jako dávno smazala. Jo, takže tohle to nemůžu si dovolit udělat. No, když se podívám, co řekne ten překladač, tak ten jako to má vyloženě jako chybu, nemůžu vracet referenci na lokální proměnu. OK,
Takže když nemůžu vracet reference na lokální proměnné, tak já si budu muset od někud jakoby vzít, odkud se mi vezme ten lifetime. Já si nemůžu ten lifetime jenom tak jako vyčarovat z ničeho nic. Nemůžu si udělat lokální proměnou a teď jako magicky vzít její lifetime a vrátí dysfunkce. Že? Protože ta lokální proměna mi zanikne. Takže v podstatě víceméně jsou jako dvě možnosti. Buď můžu vrátit takzvaně statický lifetime, což v podstatě udělám tak, že vrátím odkaz na něco, co jakoby bude žít od té dané doby, co na to vytvořím ten odkaz, v podstatě už jako navždy, zjednodušně řečeno. Jo, tak když udělám takovouhle shared referenci na pětku, tak může se mi jako může se mi tam jako něco pokazit, jako může se s tou pětkou může mi nějak zaniknout, nebo může jako od někud zmizet. Jako když udělám tohleto, tak v podstatě se dá zjednodušeně říct, že jako raz na pozadí mi udělá nějakou jako special proměnou, která bude mít hodnotu jako 5 a pak na ní jako vrátí jako takhle shared referenci, jo, jenom jako ať to není úplně moc velká magie, jo, něco takového udělá. No a když já mám shared referenci, se kterou nemůžu jako nic měnit, tak se jako určitě nemůže nic pokazit, že? Prostě je to jako v pohodě. Ta životnost téhleté reference je takzvaně static, což mi říká, že ona bude v podstatě žít od tohohle momentu do konce programu, takže já vlastně ani skoro nemusím ten lifetime řešit. Jo? Nicméně tohle jako nebudu asi až tak často, jako že bych vracel referenci na pětku nebo na nějakou globální proměnou, to je takové jako jako to moc často nepotřebuju. Takže odkud jinud, než teda z nějaké magické globální proměny nebo nějakou konstantu, odkud jinud by si tak jako mohl vyčarovat ten lifetime? Z parametru, přesně tak. Jo, v podstatě jediný způsob, jak když chci vrátit nějakou referenci z funkce v Rustu, tak jediný způsob, jak to udělat, nějaký praktický, je, že já si ten lifetime jako převezmu nějakým způsobem ze vstupního parametru. Jo, takže když tady teď napíšu, že se mi vrátí Ačko, tak já teď můžu v podstatě jako si tak jakoby propastírovat tu referenci tou funkci a vlastně nic moc se nestane. A vlastně je to teď to stejné, jako kdybych napsal B se rovná ampersand A. Jo, a už to jako bude fungovat, můžu s tím jako pracovat, nic moc se tam jako nepokazí. Jo, vrátí mi to pětku. Dobře, zatím jako nevidíme moc, jak tam interagují ty lifetimey, protože oni jsou teď takzvaně skryté. Tam se teď aplikuje pravidlo takzvaně lifetime elision a to se jako aplikuje zase ergonomie. V jednoduchých případech neřešíme lifetimes, všechno funguje. Dobře, co by se stalo, kdybych bral dva parametry? Jo, a teď bych tady měl A, B, uložil si to do nějakého Cčka a předal bych tam adresu A, adresu B. Jo? Tak najednou už tady vidíme, že je tady nějaký problém. Tak proč? Jo, už se mi to jako nepřeloží, něco mi to napíše. Proč jako má teď ten překladač problém? Proč už najednou jako nemůže to být tak jednoduché, jak v tom krásném světě, kde jsme brali jenom jeden parametr? Já možná takovou, takhle, si nad tím jako líp přemýšlím. Tak, protože já musím být schopen jenom z téhleté signatury vědět, jak jsou ty lifetimey propojené, co pluje dovnitř a jak je to namapované na to, co pluje ven. Jo? A to, jak je tělo té funkce, je úplně jedno. Tady můžu mít prostě úplně jako cokoliv, ten raz se vůbec, jo, to je zjednodušení, dívá se na to z nějakých důvodů, to je jedno. Ale jako on se jako při řešení těch signatury jako nedívá zjednodušeně řečeno na tělo té funkce. Jo, takže já tady musím, proč? No tak, protože kdyby to dělal, tak jako jinak jako překlad bude trvat ještě dlouho, než trvá a jako prostě musí to typově sedět, jo, jako nechci mít funkci, kde teď jako změním jeden řádek a najednou všichni, kdo tu funkci volají, tak se rozbijou, protože jako ty lifetimey se změní, jo. A co já tady teď musím udělat, mi to ten překladač teda, pardon, překladač mi to říká, missing lifetime specifier, jo, takže on jakoby už tady není schopen dovodit lifetime automaticky. Navratová hodnota této funkce obsahuje půjčenou hodnotu, ale signatura neříká, jestli je půjčena z Ačka, anebo z Bčka. Jo. Proč to předtím bylo OK? Protože parametr byl jeden, takže bylo jasné, že si půjčuju z něho. Je? No on tady mi říká, abych tady dodal tyhle ty šílené znaky,
čímž v podstatě tu funkci udělám generickou, ale o tom až jako někdy později. A já tady musím doplnit takzvaný lifetime parametr, pardon. Tohleto, tady ten apostrof A, tak to mi v podstatě říká, že já si tady dávám nějaký placeholder nebo nějaké jméno, aby ho mohl používat v signatuře té funkce. A tím, že je tam tady ten apostrof, tak tím říkám, že to bude lifetime. Jo? Takže bude to nějaká jako ta životnost. A já teď říkám, tahle ta proměna bude mít ten lifetime A. Jo, tohle to může být cokoliv, to může být jako libovolný název, jo? To je prostě jak název proměny. Tahle ta proměna bude mít lifetime A. Tahle ta proměna bude mít lifetime A. A já z té funkce vracím lifetime A. Jo, takže teď můžu z té funkce klidně vrátit buď Ačko, anebo Bčko, to je jako v pohodě. A je úplně jedno, co tady napíšu, jakoby v kontextu té signatury, protože v té signatuře už jsem teď vyjádřil všechny ty lifetime. Dobře, tak když to teď přeložím, tak co to jako přeložilo, je to v pohodě. Co se teď stane, kdybych udělal to, co se teď stane, kdybych jakoby zavolal jsem foo, dal jsem tam odkaz na Ačko, dal jsem tam odkaz na Bčko a teď budu pracovat s tím Cčkem. To Cčko je reference na co? Na jakou proměnu teď? Na tu proměnu B vytvořenou na řádku 11, jo? Takže když já teď něco udělám, ono se to bude trošičku špatně demonstrovat. S těmi copy typy, protože ty mi tam jakoby přežijí všechno, tak já si tam teď, mluvám se, já si teď jen přehodím na ten open file, ať to chybička se vloudila, pardon. Tady si vypíšu to FD. Tak pořád, jo, situace je stejná, vracím teď referenci na to Bčko, jo. Takže když teď něco udělám s Ačkem, nějak se ho prostě zbavím, tak měl by ten kód v mainu furt fungovat. Jo, zavoláme tady svoji oblíbenou funkci close, čímž se jako zbavíme té proměny A. Tak měl by teď ten kód v tom mainu jako fungovat, nebo ne? Dobře, ale jako kdybych tam neměl žádný borrow checker, tak bude ten program jako v pohodě? Tak on by jako fungoval, že? Ale ten borrow checker mi tohle nedovolí udělat. Proč? Protože on tady říká, nemůžu movenout z Ačka, takže nemůžu se zdát vlastnictví Ačka, protože je půjčené. Ale jak to, že je Ačko půjčené? Já jsem tady ve foo vrátil Bčko. Tak proč mi to tady říká, že je Ačko půjčené, že tady začíná přivolání té funkce? Protože když já jsem tady definoval tu funkci, tak já jsem řekl, že existuje nějaký lifetime a řekl jsem, že tahle ta proměna musí mít ten lifetime stejný. Takže když ten překladač volal tuhle tu funkci, tak on v podstatě neměl jinou možnost, než tyhle ty dva lifetimey unifikovat, nějak jako spojit a tím pádem jako svázat dohromady. Já tady teď jsem vrátil z té funkce zase to Ačko, takže v momentě, kdy se vrátím z té funkce, tak ten překladač už nemá jak rozlišit, jestli tohleto, co mi vrátilo z toho foo, tak jestli to pochází z A nebo z B. Jo, a je úplně jedno, co tady napíšu, to je jako, i kdybych tady dal Ačko, i kdybych tady dal Bčko, nebo cokoliv jiného. Prostě ten překladač neřeší tělo té funkce, jenom tu signaturu. Tím, že jsem tam dal jeden ten lifetime parametr, tak jsem ty lifetime jako svázal dokupy. Dobře, tak jak můžu ten kód zobecnit? Tak já ten můžu dát druhý lifetime parametr, a říct, že tahle ta reference bude ten lifetime mít jiný. Jo, se kdybych to napsal pod sebe. A teď říkám, tohle to má nějaký lifetime, tohle to má nějaký lifetime, ty dva lifetime ale nemusí být nutně stejné. Můžou být, ale nemusí být, protože pro ně používám dva různé lifetime. Jo. No a když to takhle napíšu, tak bude ten program, jako přeloží se mi to teď? Co prosím?
Proč se to nepřeloží? Musíme vracet bečko. Tak, teď sice jako volání té funkce je OK, ale ta implementace té funkce není OK. Protože lifetime nemusí žít dostatečně dlouho. Jo? Mám tady lifetime nějaký A a B. Funkce měla vracet data, nebo hodnoty s lifetimem A, ale vrací data s lifetimem B. Jo? No protože Ačko má lifetime A, Bčko má lifetime B, já mám vracet lifetime A, ale vracím Bčko. No, vracím jako referenci se špatným lifetimem. Co kdyby to Ačko žilo jako super dlouho a Bčko jenom krátce? Ta funkce tvrdí, že mi vrátí lifetime, který žije super dlouho, a já vrátím referenci, která okamžitě potom zanikne. Tak to bych zase měl problém s pamětí. Jo, ono mi to tady se jako snaží ještě jako radit, že já tam můžu jakoby dávat i nějaké vztahy mezi těmi referencemi, teda těmi lifetimey, takže já můžu třeba říct, hele, Bčko žije aspoň tak dlouho jako Ačko, nebo naopak, to teď neřeknu správně, ale můžu jakoby prostě říct, že mezi nimi nějaký vztah, jo, to teď já nebudu, to už jako vyšší divčí. Co teď chci udělat, tak je prostě tohle, že? Prostě vracím z té funkce Ačko, tak už budu jako vracet správný lifetime. V tenhle ten moment, na tomhle řádku 14, ten překladač ví, že dovnitř jde lifetime A, lifetime B, a ven se vrací lifetime A, tím pádem, když zahodím Bčko, tak ten program už je jako v pohodě. Protože tenhle ten lifetime B už se nevyskytoval nikde ve výstupní, jako v return value té funkce. Tím pádem to Bčko už, jakoby, už ho nikdo neřeší, už na něho nikdo nemá odkaz. Jo, dovnitř mi pluly dva lifetimey, ale ven mi vyplul jenom lifetime toho Ačka. Takže v tenhle moment už se ten program zase přeloží. Jo. A takhle v podstatě, když jakoby chceme předávat ty lifetimey do funkce a nějak se z ní jako vracet, tak většinou ne, jo, jako v 90% případů tohle tam vůbec nebude. A prostě jednak ani nebudete vracet lifetime jako reference z funkce, jo? Ale prostě skoro vždycky tam vám bude stačit ten elision, ale občas v momentě, kdy je ta situace složitější, tak tam musíte vyjmenovat ty lifetimey a správně říct, co se bude vracet. Jo? Taky je dobré si tady uvědomit, že já vlastně nemůžu udělat něco takového, jo? Prostě if jedno. Jo, jako tohle teď nemůžu udělat, protože zase ta signatura je statická, ta nezávisí na tom, co se stane v běhu programu. Prostě ta signatura říká, z té funkce mi se vrátí reference s lifetimem toho Ačka. Takže nemůžu někdy udělat, i kdyby tady bylo if a if true, tak se mi to nepřeloží. Jo, ten překladač prostě, jako výsledek překladu nezávisí na optimalizacích, i kdyby to byla takováhle totálně triviální optimalizace, že odstraní if true. Jo, prostě nemůžu vracet Bčko, když ten lifetime toho Bčka není nějak, žádným způsobem spjatý s Ačkem a já tvrdím, že se má vracet Ačko. Jo, a důležitá je ta vlastnost, že jakoby, když se to type checkuje ta funkce, tak ona jako musí fungovat prostě jenom v závislosti na té signatuře. Je úplně jedno, kdo to volá, nebo i kdyby to nikdo nevolal, prostě tohle to musí být správně, jinak se to nepřeloží. Jo, ono samozřejmě, ty lifetime je tam toho jako hodně, o čem se dá jako mluvit, dají se tím vyjádřit jako relativně jako komplikované vzorce toho, jak jako si něco půjču, něco vracím, vyzobnu si nějaký kus dat a tak dále. Nám teď asi bude jako stačit tohle, jo, prostě máme ty shared borrows, unique borrows, na pozadí je nějaká kontrola lifetimeu, a když potřebujeme, typicky jako v signaturách funkcí, tak si tam občas prostě musíme šoknout takovéhle jakoby placeholdery, abychom odlišili, že třeba dvě jako reference má jiný lifetime. A nebo naopak, kdybych chtěl, aby měli stejný lifetime, což občas taky potřebuju, tak tam dám prostě jenom to Ačko a řeknu, že všechny ty věci musí mít stejný lifetime. Jo, to se mi taky občas může hodit. A mám tu možnost to udělat díky tomuhle systému referencí. Jo, to je zase něco, co třeba tom C++ jako úplně chybí, takže tohle vlastně ani nejde vyjádřit, jakoby takovýhle nějaké jako pravidla. Pokud bych pak chtěl ty reference jako spát do struktur, tak to už je zase taková, jako, to už asi dneska necháme být, jako, když tak se tomu někdy později vrátíme, tak můžu tam v podstatě ty jakoby lifetimey dávat i do struktur, pak můžu pěkně dělat nějaké takové věci, že mám třeba nějaké dlouhé vstupní data
a teď si z toho vyparsuju nějaké kusy, nevím, mám třeba IP paket, vyparsuju si hlavičku a checksum a data a nebudu ty data kopírovat, budu mít prostě jenom jako pointry, ale chci, aby ty pointry měly jako životnost, jako nějaký ten můj stup. Jo, nechci prostě, abych měl paket, který si vyparsuju do nějakých struktur, pak zahodím paket a pak budu používat ty struktury, které budou mít pointry jako dopryč, že? To by asi jako úplně nešlo. Jo, takže zase jako nějaký super rychlý jako triviální případy, měl nevím, něco jako parse data, tak jo, teď bych tady parsoval, já nevím co, no tak budu parsovat jako pole čísel tak, že vrátím jako no, že vrátím referenci na první prvek, no, tak to je parsování. Možná si to ukážeme až u těch stringů, protože jako parsovat bez stringu je takové on jako nejde co vymyslet, no. I když vlastně můžeme se rovnou přesunout tím exemplem, co jsem napsal, k dalšímu tématu. Můžu jenom, jak jako trošičku plavu v tom, mi připadá vlastně většinu toho, co ty tady alokuješ nebo vytváříš za proměnné, tak jsou proměnné na zásobníku. Ano, zatím jsme se bavili čistě o jako všechny hodnoty, co jsem tady v podstatě vytvářel, tak nic z toho nešlo na haldu. Všechno bylo na zásobníku, všechny ty struktury, enumy, reference, integery, všechno bylo na zásobníku. Je to tak. Jo, a teďka, jako když se dívám na ten jako příklad s tím foo, který jste ukázoval jako v kontextu toho lifetime, tak když bych tam jako vyalokoval něco na heap, což předpokládám, že jde teda v rastu, tak najednou jako mi něco vzniká vevnitř, co může být jako lifetime ven, že? Tak jak tam se to řeší, jak je to tam lifetime? Tomu bychom se dostali asi, ne už dneska, asi jako příště, ale jako abych to teda jako naznačil, tak když pak jako, jo, tak dejme tomu, že bych tady teď měl jako nějaký myvec a teď tady budu mít jako nějaký pointer na pointer na data, pointer jako v Rustu bez nepoužívám, takže nevím, jak se to píše ta syntaxe. Jo, takže dejme tomu, že mám jako nějaký vektor, který má prostě nějaké jako data na něco, jako co je na haldě. Tak já budu mít nějaké jako metody, které budou pracovat s tím vektorem. Jo? Třeba budu mít metodu, abych to měl jako v C++, tak budu mít jako metodu pushback. Třeba. A ta metoda bude mít takovou signaturu, že abych ji zavolal, tak já si budu muset vzít mutable referenci na ten vektor. Takže tohle to už třeba mi zajistí to, že když budu to něco pushbackovat, tak já nemůžu paralelně s tím mít odkaz na nějaké data, které leží na té haldě za tím vektorem. Já myslím, že to asi nebylo úplně tam. Já vím, já se k tomu dostanu, já tady na to mám. Jo? První věc, že mám tam nějaké jako mute, to znamená, když do toho přidávám data, tak já musím mít jako unikátní v podstatě jako referenci na ten vektor, jinak tam jako nebudu s tím moc co dělat. A druhá věc je, když já budu chtít získat nějaké data z toho vektoru, to znamená referenci na tu haldu, tak ta signatura té funkce bude vypadat tak, já to rozepíšu, že lifetime toho samotného vektoru, toho vlastníka dat, bude stejný nebo bude prostě spjatý s lifetimem těch dat, které já vracím z té haldy. To znamená, že když já tady mám nějaký svůj vektor, tady má nějaké data na haldě a já teď si z toho budu chtít vytáhnout tím getem referenci na ty data na haldě, že jo? To je prostě hnáte závorky nebo add nebo něco takového v C++. Jo? Tak mi tady vznikne nějaký ukazatel, který bude ukazovat na ty data na haldě, to mi vrátí ta funkce get. A ten lifetime tady tohle ukazatele, té reference, bude spjatý s lifetimem toho vektoru. To znamená, že já teď, když třeba budu chtít něco modifikovat v tom vektoru, tak mi to nedovolí, protože tenhle ten lifetime bude jakoby spojený dokupy, ten borrow checker mi nedovolí, jako dokud bude existovat tahle ta reference, tak já v podstatě nemůžu dělat nic mutable s tím vektorem. Protože tenhle ten lifetime bude spjatý s lifetimem toho samotného vektoru. To, jak se to stane uvnitř,
to už jako trochu magie, jo? Jako implementovat ruční vektor, to jako není úplně triviální v Rustu. Není to taky potřeba dělat, jako ve standardní knihovně. Jo, jako tam už je nějaký unsafe, nějaké pointery, nějaká jako magie, ale jako zvnějšku to API vypadá tak, že já vlastně spojím ten lifetime té struktury, která vlastní data na haldě, s lifetimem ukazatelů, které míří přímo na tu haldu. A díky tomu se mi, jestli jsem teda pochopil správně dotaz, tak jsem to chápal tak, že jakoby... Ne, myslel jsem okay. Trošičku jiného, jako spíš jako mít nějakou jako factory, jako nějakou funkci, která mi jako uvnitř vytvoří objekt, který já vrátím. Mm-hmm. Tak tam už jakoby ten lifetime jako není spjatý s tím, co jde dovnitř, jo? Ten lifetime je taková jakoby... Jo, jakoby tam je potřeba rozlišovat to, že některé typy jsou takzvané owned typy. Jo? To znamená, je to typ, který, pokud mám tohleto, takovou strukturu, která tady nemá žádný jako lifetime parametr, tak tím v podstatě říkám, že ona jako nezávisí na lifetimeu něčeho externího. Ona je prostě jakoby self-contained. Jo, prostě všechny data, které vlastní, tak jako má uvnitř. V momentě, kdyby ta životnost téhleté struktury nebo její hodnot závisela na nějakém lifetimeu externím, tak bych tady musel nutně dát ten lifetime do jakoby signatury té struktury, abych tady prostě použil, já nemůžu udělat tohleto, že bych měl nějakou random referenci bez lifetimeu. Pokud si nějakou referenci dát do struktury, tak já tady prostě musím tu strukturu parametrizovat tím lifetimem. A v momentě, kdy ta struktura je parametrizovaná tím lifetimem, tak já si už zase jako nemůžu jen tak vycucat z prstu a prostě vytvořit si nějakou náhodnou hodnotu bez toho, abych neměl nějaký lifetime, ke kterému se odkazuje. Jo? Takže právě z toho důvodu, když mám nějaké parsed data, které mi třeba prostě vezmou nějaké data, to je jedno, tak já tady potřebuji říct, že ten lifetime toho parsed data pochází z nějaké vstupní reference. Jo, prostě ten lifetime musí být něčemu propojený. Já nemůžu udělat jakoby parse data bez toho, abych nějak specifikoval tu referenci. Takže ano, pokud mám takovýhle typ, který má lifetime, tak on nutně musí prostě se na něco odkazovat a nemůže žít déle než ta věc, na kterou se odkazuje. Pokud ale mám typ, který je self-contained, v Rustu se tomu říká často jako owned typ, tak tenhle ten typ, pokud nemá tady ten lifetime, tak on prostě všechny data vlastní uvnitř a když se smaže, tak ty data uvolní. Jakoby ten lifetime je tam... I kdyby nějaký lifetime měl uvnitř v ozovkách, tak on jako je vymazaný z toho typového systému. Jo, a takové typy jsou. Třeba je typ na reference counting v Rustu. Jo, tak ten reference countovaný typ vypadá tak, že mám v podstatě jenom něco takového. Žádný lifetime tam není a ten lifetime se jakoby řeší uvnitř v podstatě tak, že ten poslední, jako poslední, kdo má odkaz na ty data, tak zhasne, jo? Prostě tak už jako dealokuje ty data na haldě. Jo, takže ten lifetime je čistě compile-time věc. Pokud si chci zaručit, že ty lifetime sedí, tak to dělám v compile-timeu. Pokud je to občas tak komplikované, že by to prostě nešlo vyjádřit tom compile-timeu, tak já můžu použít nějaké typy, které to jakoby řeší tu životnost dat v ozovkách skrytě, nemají ten lifetime jako vystavený navenek a uvnitř pomocí nějakého unsafe, nějakých jako pokročilejších metod se starají o to, že ty data jako nebudou žít zbytečně dlouho. Odpovídá to aspoň trochu na otázku? Jo, já si myslím, že jsem to trošku lépe pochopil a asi potom, jak budeš ukazovat nějaké jako vytváření struktur na hýbu, tak se to asi ještě trošku jasný. Jo. Možná, když vám to pomůže, tak Rush má něco jako unique pointer, to znamená, že to bylo chyba stejně jako objekt na žáčovníku, včetně že lifetime. Takže potom ještě tam dá normálně pomoci lifetime, určitě jak dlouho ten objekt bude. Já myslím, že to spíš byla otázka jako, že si to alokuju a vrátím si ten pointer na ten heap, ale to je, že si alokuju a vrátím si vlastnictví toho typu a potom to nechám tím drobným to nazvat, tak možná, jestli to bylo tím
tak domýšleno. Jo, jo, určitě, to byl jako by ta hlavní směr, který to šlo, ale já jsem pochopil, že vlastně asi v tom, tu chvíli já moc asi nemusím řešit ani ten lifetime, ne? Když to je... Pokud mám vlastněné data, tak ne, tak to vyřešil za mě jako ten, kdo implementoval tu strukturu. A nebo tam vůbec žádný hyb není. Ale když mám jako tu vektory, tak já si to tam vyrobím a já si nevracím si referenci, já si vracím vlastně ty, a ty reference jsou udělané uvnitř jako nějaký ty pointry a je tam automatický destructor, který to smaží, když to postní do poslední. Mm-hmm. Jo, to mi tak začal mluvit Kuba. Stejně tak jako třeba C++ je unique pointer, tak ten vlastně taky jako, ano, vlastní jakoby ty data, unikátní vlastník. A v podstatě jako lifetime jako sám o sobě nepotřebuje, nealokuje, když spadne, tak je jako dealokuje a uvnitř se stará o to, že existují. Samozřejmě, když si jako vezmu teď 5 pointerů na to, jako na tu haldu, tak už to jako začne vybuchovat. Ale jakoby ty ukazatele, nebo teda ty reference a ty lifetime jsou spíš jakoby na vyjádření takových jako dočasných dat v tom programu. Jako mám nějaký vstup, vytvořím si dočasně pár jako referencí, ty jako chvilku žijou a ten borrow checker kontroluje jakože nebudu přistupovat těm referencím, když už ty vstupní data zanikly. Jo, pokud si jako vytvořit vložně data na haldě a jsem jako jejich vlastníkem, tak ten typicky ten lifetime budu vytvářet třeba v té metodě get. Jo, jakože mám vektor a teď jako get reference na první prvek. Ale už nebudu, jakoby ten vektor sám o sobě nebude mít ten lifetime. Jo, protože bych stejně musel někde by to muselo začínat, někde by musela být nějaká root heap alokace, ze které jako pochází něco takového. Jo, tak to už, ono je to jakoby, z toho blbě popisuje, dokud jako si nevysvětlíme ty, jako některé ještě další koncepty, no. Mám takový pocit. Dobrá, a myslím, že ještě někdo se tam hlásil vzadu, jaký dotaz, nebo? Ne? Dobrá. Já už od prvního cvičení vám tam dávám asi 3 nebo 4 úkoly, které potřebují jako jednu věc, ke které jsem se ještě nedostal a furt vždycky přesouvám ty úlohy v tom Kalvinovi na další cvíku, protože jsme se k tomu furt nedostali. A jako znamená k tomu, že je 7 minut do konce, tak už bych to dneska asi uzavřel, ať už jako nezačínáme něco nového, ať to není nějaké moc hektické. Takže abych to tak nějak jako uzavřel, tak v podstatě jsme si dneska ukázali, že v Rustu existují 2 typy referencí, což je třeba jako možná trochu jako rozdíl oproti některým jako jiným jazykům. Máme tam ty shared reference nebo shared borrows, vytváříme tím ampersandem, můžeme jich mít kolik chceme, můžeme přes ně číst, ale už přesně nemůžeme zapisovat ani z nich předat vlastnictví. Pak tam máme ty unique borrows, která vždycky může existovat jenom jedna. Abychom ji vytvořili, tak musíme tu původní hodnotu vlastnit. Můžeme přes ní měnit, ale zase nemůžeme z ní jako předat to vlastnictví pryč. No a pokud budeme s těmi jako s těmi referencemi pracovat, tak ten překladač se bude prostě starat o to, aby se nám nikdy nestalo, že ta reference žije déle než ta věc, na kterou ukazuje. Jo? Možná ještě ohledně té haldy, tam je prostě problém, jako, jak funguje ten borrow checker, že? Tak on se jakoby dívá, kde končí tady ty bloky, anebo kde tu proměnu předám do jiné funkce, tím pádem jako ví, kde končí, že? Jak to může poznat, že ví, kde končí? No tak protože všechny ty hodnoty jsou na zásobníku. Takže on ví, že prostě na konci funkce ty hodnoty se jako smážou. Ale když já něco udělám na haldě, tak tam není jako žádný, tam vlastně jako není žádný lifetime, že? To jakoby, ono to jako žije do té doby, než se zavolá free, což může být úplně jako za hodinu jako na jiném vlákně, prostě úplně jako v jiné části programu. Prostě spustím program, na terminálu mi vypíše adresu, já si ho píšu na lísteček, za hodinu se sednu k tomu počítači znova, nadiktuji do terminálu a zavolá se mi free, že? Tak jakoby ten lifetime úplně nejde na té haldě takhle jako pěkně sledovat jako na tom zásobníku. Takže z toho důvodu, když jako něco alokuju na haldě, tak tam jsou nějaké prostě vystavené typy, které se o to starají, konkrétně teda typ box, jo, takže třeba takhle můžu jako nalokovat něco na haldě. A teď vlastně ta hodnota je teď nalokovaná na haldě ta 5. Já mám nějakého vlastníka, to je to x-ko. Když to x-ko zanikne, tak ty data se smažou a já teprve až teď, žádné lifetime tam vlastně ani nejsou. Až v momentě, kdy si budu chtít vytvořit třeba jakoby referenci na ty data na té haldě, tak až ten moment teď řeším lifetime, protože nesmí se mi stát to,
ten drop, to je něco jak ten close, prostě jako, že tu hodnotu za, jako zahodím, tak nesmí se mi teď stát jakoby to, že tahle ta jako dočasná reference Y bude žít déle než ty data na té haldě. Jo, tohle samozřejmě už zase neprojde. A ty lifetimey potřebuju vlastně jenom v těchto těch třech řádkách, jakoby když si vytvářím nějaké dočasné reference. A když mám nějakého vlastníka, který vlastní data na haldě, tak tam spíš ty lifetimey jakoby navenek nejsou nějak ukázané a jakoby řeší se to uvnitř. Jo, že jako v uvozovkách, kdybych teď jako měl udělat nějaký super rychlý box, tak tady prostě budu mít nějaký jako pointer, což je v podstatě jenom číslo. V nějaké jako new funkci udělám něco jako, nevím, malloc, jo, jako zjednodušně řečeno. A pak, když jako budu volat destruktor, což vypadá nějak takhle, to už jsme si taky ukazovali, tak jakoby zavolám free. Jo, jako super zjednodušeně řečeno. Jo, a vlastně nemusím tam jako teď řešit ten lifetime, jako ten lifetime... To implot jako destruktor? To drop, to je zase nějaká vlastnost pro typ, kterou jako když naimplementujeme, tak můžeme říct, co se stane, když se smaže. Jo, a říkám, to budeme řešit jako příště nebo prostě na nějakém dalším cviku. Jo, tohle jako destruktor C++ třeba. Tohle jako v ozvukách jako konstruktor. Jo, a vlastně ten, jakoby implementace tohohle je teď jako mnohem složitější než s těma lifetimeama, protože ty lifetimey mi tam jako nebudou moc pomáhat. Já tady musím vlastně pracovat s nějakým jako čistým pointerem, který žádný lifetime nemá, takže vlastně jsem teď jako trošku jak ve světě C++. Když tady zapomenu to free, no tak budu mít prostě leak. Když tady zavolám to free dvakrát, tak budu mít nějaký undefined behavior, ale tohle to všechno pak jako musí být v takzvaném jako unsafe bloku, jako nemůžu to volat jen tak, tady ty alokace a podobné srandy. Jo, takže jakoby uvnitř těch vlastněných struktur a datových typů, jako box, vektor a tak, tak to je jako nevím, jestli větší nebo menší minové pole jak C++, ale jako je to komplikované. Ale ta výhoda je v tom, že my nad tím můžeme postavit to bezpečné API. Jo, ten bezpečný interface, který právě bude mít ty lifetimey, ty reference, kde se nebude kombinovat mutability s aliasingem. A to bezpečné API už nejde použít špatně. Takže v momentě, kdy jako ten implementátor té standardní knihovny ten vektor napsal správně, tak já jako uživatel té knihovny už jako nemůžu se střelit do nohy. Což je právě ten rozdíl třeba proti C++, kdy ta knihovna může být dobře, ale pořád mi jako dává možnost ji použít špatně. Tak v tom Rustu, když to jako tam nemám ten unsafe, tak to vlastně jako nemůžu použít špatně. Jo, jako teď špatně ve stylu jako paměťová chyba, undefined behavior, bla bla bla. Dobrá, takže borou wing a lifetimes dneska, příště se podíváme na nějaké datové typy ze standardní knihovny, vektor atd. A možná se dostaneme i k těm traitům. Tak jo, díky za účast.